Beatboxu, výborný. Nepoznáš, že to nejsou bytí. Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám. My bychom chtěli tady vám ukázat, vlastně předvíst takovou taneční ukázku taneční skupiny, která se jmenuje Styl Electric Boogie. Ta skupina se jmenuje, teď jsme se dohodli vlastně před začátkem minutu, že se bude jmenovat Boogie Rockers. Dětem se to líbí, tak třeba se to uvidíme. Přátelé, tématem této vlastně takové sestavy je záchrana světa. Jo? Chlapci vystupují jako vojáci, jako kosmonauti, snaží se doletět na nějakou planetu, tam získat nějaké ingredience na to, aby zachránili celý svět. A můžeme jít na to. Jste připraveni? Já si myslím, že se doletěl sem, abych viděl, jak to... Pardon. Tady vám to jenom jako pro děj doplním, že vlastně chlapci přiletěli na planetu a objevili takové citokrajné rostliny, z kterých teďka vemou vzorky a změří je, abyste se orientovali. Play. Jo, změř to. Ano, že to beru vzorky. Vypadá to špatně, jsou tam nějaký červy. Je to blbý, šéfe, musíme to zničit. Jo, tady zase to zastavím. Vidíte, že děti se okamžitě vlastně ujmuli rolí. Tady jsem jim nechal svobodu a vlastně jsem si ptal, jak by vyřešili takový problém. Tak Adame, jak by si řešil tu situaci, kdyby jsi měl zakročit? S TNT! Ano, TNT! Kubo, co to je? Bazooka! Bazooka! Tomáši, jak ty bys řešil? Plamenomet. Plamenometem, ano. A ty, Matěj? AK-47. AK-47. No a my zjišťujeme, že děvčátka to vůbec neškodí. Tak já ti to počím. A že vlastně zjišťujeme, že děvčátka nejsou stromy, ale že jsou to alieni, který teďka napadnou na Čekoslovák, je to protiútok. No a z našich hrdinů se stávají roboti.
závěr té figury. Vidíte horor, akční a nakonec romantika. Je to potles. Díky moc. A dohledám.